Všechny tyto tělesa mají stejný tvar. Nazýváme je krychle. Co je společného pro všechny tyto tělesa? Když nebudeme brát v úvahu jejich velikost, to znamená rozměry a barvu, pak se zhodují všechny tyto tělesa tvarem svých stěn. Jsou to čtverce. Těleso, které se skládá ze 6 shodných čtverců, jehož stěny tvoří 6 shodných čtverců, nazýváme krychle. Řekové řadili krychly mezi tělesa dokonalá, takzvaná platonská, protože jeho stěny tvoří 6 shodných čtverců. Jak vidíte na těchto jednotlivých předmětech. Tato krychle je složena ze stavebnice nazývané polydron. Budeme krychle z těchto stavebnic skládat. Krychly, pokud rozložíme všechny její stěny do roviny, tak změníme útvar v rovině, vidíme 6 shodných čtverců a tento útvar nazýváme síť krychle. Abychom tu krychli složili, potřebujeme právě nejprve její síť. Takhle se v polydronu krychle z jednotlivých dílků poskládá. Nyní se podívejte na několik rovných útvarů a rozhodněte, který z nich je sítí krychlé a který nikoli. Každý útvar je složen ze 6 shodných čtverců. Z některých útvarů ovšem krychly nesložíme. Například z těchto modrých čtverců krychly nesloží. Tahle ta stěna se bude krýt a zde chybět. Naproti tomu z této červené stavebnice, z těchto červených čtverců, krychly poskládám. Z této sítě to opět nepůjde, tudíž nejde o síť tělesa krychlé. Tato stěna opět přebývá. A toto síť krychlé je. Ukážeme si. Z této stavebnice budeme skládat tělesa. Krychle patří k tělesům nejjednodušším. Tato krychle je vysoustružená ze dřeva a na ní pěkně vidíme, že ji tvoří skutečně 6 shodných čtverců ve stěnách, že má celkem 12 hran, a 8 vrcholů. Lépe je to vidět na drátěném modelu.
Takže zopakujte si, kolik má krychle stěn, kolik hran a kolik vrcholů. Nyní si pozorně prohlédněte tyto dřevěné modely a zkuste je pojmenovat. Pokud bychom je očíslovali z levé strany, které číslo byste přiřadili k rychli? K rychle je těleso číslo 7.